poprosím vás učinit, že zase do mrkvičku. No to paní učitel, pane, dělá se mnou poprvé tady tento číslo, že jo? No, tak už jsme to tady jednou někde. Takže takhle budeme pak počítat, ano? My se budete učit počítat, vidíte si. Jedna, dva, tři! Au. Tak to funguje tady nástroj, ano? Na dva díly teďka. Já pro paní učitelku tento nástroj zde vydezinfikují. Čepel tady náme směrem nahoru, ano? Počkat. Dobrý, perfekt, perfekt, tak, teď to máme tady. Tak ta mrkvička zde dospod. Jo, drží. Mrkvička, tak? No, ale já bych chtěl poprosit teďka spíš o tu pacientku. No ne, já bych snažil udržet tu mrkev, ne, že tam bych strkat tu ruku. Tam horní, hor, šup zezadu, levou. Já se bojím. Není třeba se bát, já se bojím sám, už jsem tady spocenej všude. No. Ne. Já to když tak, kdyby náhodou něco vystřiklo se třeba, dívám se dál, ano? A to tady jistím, když tak šátky, tak. Tak a dole je mrkvička, přesekne dál zároveň mrkvičku. Sám se bojím, teď se potím ještě víc. Tak, jdeme počítat, jedna, dva, tři, dva, půl, a půl jsou tři. A máme zde mrkvičku na tři díly a pacinka je naprosto v pořádku.